Tak OK, dobrý den. Děkuji za uvedení na přednášky a za pozvání na tento zajímavý seminář. Já se tady musím ještě trošičku rozkoukat, protože ta dispozice posluchárně je taková zajímavě netradiční, pokud bude také nějak zatět hlavou, tak to neznamená nesouhlas, ale jsem zvyklý se na publikum koukat. Dobrá. Tohle to bude přednáška, která nebude úplně přesně teda o sociální informace, bude to opravdu počítačové zpracování emocí, což je dneska samostatná disciplína, která je ovšem natolik rozsáhlá, že se mi tady určitě nepodaří udělat nějaký rozumný přehled. A už vůbec teda se nebudu pokoušet nějak mluvit moc o sociální informatice. Takže já z toho vyberu takové, nebo vybral jsem takové nějaké věci, které mě připadaly zajímavé. A za tady mám trošku zkušenosti a také kvůli tomu, že vlastně tady ta přednáška se odehrává na filozofické fakultě, tak jsem to aspoň ten závěr zaměřil maličko filozoficky. Takže počítačové zpracování emocí, co to vlastně je? A první otázka teda je, proč vlastně se informatika začala zajímat o takové záležitosti, jako jsou psychologie, emoce a tak dále. Čili jakým způsobem vznikl ten obor, kterému dneska říkáme affective computing nebo počítačové zpracování emocí. Tak těch důvodů je pravděpodobně více, já možná ani všechny neznám a taky nejsem vysloveně historikem v tady tomto oboru, ale domnívám se, aspoň co mě se týče, tak já jsem se seznámil já jsem se dostal k tady těmhle věcem přes takzvané řečové technologie. Řečové technologie, to je syntéza řeči, rozpoznávání řeči, dialogové systémy, kde se teda tyhle ty základní řečové technologie, to znamená syntéza, rozpoznávání řeči, kombinují tak, abychom teda dostali nějaký systém, nějaký počítač, se kterým bychom mohli příjemně komunikovat lidskou řeči, aby jsme prostě řekli, tak vyhledejme třeba takový a takový soubor, nebo prostě ukončí tady to na ten program a tak dále a tak dále. Takže co je syntéza a rozpoznávání řeči? Já jsem původně myslel, že o tom něco řeknu. To je velice zajímavé. Asi je tady prvotní otázka, proč vlastně emoce souvisí s těmito technologiemi, protože možná ten první pohled by říkal, no tak rozpoznávání řeči, tak prostě něco říkáme, tak jedná se o teda převedení vlastně řeči do textu, no tak vemte jednotlivé fonémy, převeďte je do grafému a končíme. Že? Tak to je takový první náhled, který jsme měli, což asi každý, kdo začínal s tady tímhle s tím problémem, si myslel, že to takhle tak jednoduše jde. A když to řeknu ve velké zkratce, tak to takhle nejde, protože lidská řeč a lidské řečové a sluchové ústroje jsou neuvěřitelně složité, neuvěřitelně zajímavé taky. Jsou tam to vlastně systém jak velice složitých a sofistikovaných zařízení, včetně takových věcí, jako že v uchu máte vlastně jakýsi počítač, který provádí specializovanou Fourierovou transformaci, což je věc, o které jsme ještě začátkem 19. století nevěděli, že existuje, nebo se tam využívá různých takových zajímavých triků, jako je třeba rezonance a takové záležitosti, které jsme taky ještě v 19. století vůbec nerozuměli. A je to ještě hodně složitější, protože my víme, že tam jsou systémy, kterým nerozumíme do dneška. A když teda přeskočím právě takové ty různé zajímavé věci kvůli tomu, že tam mám pro vás ještě zajímavější věci, aspoň doufám, připravené, tak vlastně my si při těch řečových technologiích pomáháme vším, čím můžeme. A jedna taková věc jsou právě emoce, protože podívejte, rozpoznávání řeči. Máme příklad dvě věty. Jedna věta je, je to úžasná máma, druhá je to úžasná nána. Z hlediska rozpoznávání řeči, to je ty slovíčka máma a nána jsou hodně podobná. Když to řeknete nedbale, nebudete úplně pečlivě vyslovovat ve spontánní řeči, nebo když je prostě nedbale přečtete, anebo když nemáte úplně přesnou výslovnost, tak to prostě splyne a ten řečový syntetizér prostě neví, je to máma nebo je to nána. No a tady právě mohou rozhodnout emoce, protože vy tu první větu řeknete úplně jinak. Ta prozodie té věty bude úplně jiná, než ta prozodie té druhé věty. A z toho můžete rozhodnout, jestli to je ta máma nebo nána. On to teda není úplně nejpřesvědčivější příklad možná, protože ale existují složitější, přesvědčivější a můžete mi věřit, že skutečně
tohle to je podstatné, že jsme se tomu ani vyhnout nemohli a že to dneska je implementováno v tady těch rozpoznávačích řeči. To znamená při úloze převést řeč do textu. No a opačná úloha je syntéza řeči, to znamená převést vlastně grafémy do řeči, což zase není to samé jako převést grafémy do fonému, protože prostě, když byste to takhle zkusili dělat, tak zjistíte, že to dopadne katastrofálně. A tam je zase problém, jak to udělat. To, co jsme uměli udělat poměrně rychle, to bylo vytvořit takovou nějakou monotónní řeč. Jo? To znamená, když syntetizér řeči přečte větu dík čertu, tak to přečte jdi k čertu. Takhle, takovým způsobem, což konec konců tak zásadně možná nevadí, ale působí to divně. A když takhle přečtete třeba, čtete pomocí syntetizéru řeči třeba nějakou knížku pro třeba nevidomé, to je taková důležitá aplikace poměrně, no tak samozřejmě oni to vydrží, protože jim nic ničeho nezbývá, ale není to ono. A existuje víc důvodů, pro které se zabývat tím, aby jsme to řešili dobře. Je to v první řadě samozřejmě srozumitelnost. To, že tam ta prozodie se přidá, tak to podstatně zvyšuje srozumitelnost toho textu. No a konečně my se snažíme o to vytvořit dialogové systémy, což jsou systémy, jak už jsem říkal, abyste si mohli povídat s počítačem, abyste nemuseli, když něco potřebujete najít a teď hledáte a klikáte a doklikáte se někam jinam a tak dál, tak někdy to je takové trošičku práce na nervy a tak, abyste to nemuseli dělat, tak někdy prostě by stačilo často jenom říct, co chcete. Samozřejmě ne vždycky, někdy je zapotřebí klikat, jako my tím nechceme odstranit klávesnici, myš a tak dál, ale v řadě případů by to strašně pomohlo. Tohleto úsilí už se provádí opravdu řadu desítek let s relativně překvapivě nízkým efektem, a to právě kvůli tomu, že ty systémy jsou složitější, než jsme si mysleli, jak už jsem říkal, ty základní technologie jsou složité, protože příroda je vytvářela 50 milionů let, takže my asi nemůžeme doufat, že to vyřešíme prostě v nějaké příliš krátké době. Nicméně samozřejmě ty úspěchy tady jsou už dneska dost velké, mobilní technologie, že už dneska už můžete si trošku něco říct mobilu, můžete si něco poslechnout a tak dál, čili ono to jde dopředu. Takže tam toto je oblast, která asi dala první podnět k tomu, aby se informatika, a protože tam je, že tam se splétá celá řada disciplín, informatika, jazykověda, psychologie, prostě a celá řada kognitivní vědy a tak dál, prostě na tomhle tom problému. No ale nicméně dneska už vidíme spoustu dalších velice důležitých aplikací, jako jsou třeba operační systémy podporované nejenom teda hlasovými technologiemi, to znamená, abyste si s nimi mohli povídat, ale taky emocemi, to znamená takový počítač potom bude detekovat vaše emoce a bude s vámi jednat podle toho. A měl by to být prostě velký přínos. A čili může detekovat takové stavy jako třeba únava, spěch, panika, motivace, strach, takové záležitosti. A ono to vypadá, jako si říkáte, proč by tady tohleto třeba ten počítač měl umět, ale představte, když si nad tím budete trochu přemýšlet, tak najdete řadu zajímavých aplikací. Třeba už si můžete představit dneska, že operační systémy se unifikují pro počítače i pro mobily. Takže to je jedno, jestli mluvíme o počítači nebo o mobilu v podstatě. No a ten mobil s váma může být vaším společníkem nejenom na telefonování, ale i na řadu dalších věcí. Takže když si trošku zafantazirujeme, tak si třeba představte, že jdete třeba po francouzské ulici v 1:30 ráno, že? A teď najednou váš mobil inteligentní, který sleduje vaše emoce, tak zjistí, že jste se hrozně polekali. Tak mobil udělá to, že ze stavu standby se přepne na to, že bude poslouchat, a jakmile uslyší peníze nebo život, tak co udělá, zavolá policii automaticky. Vy nemusíte prostě hledat po kapsách a tak dále, protože vám moc nepomůže v takové situaci, a prostě mezi tím, co budete pomalučku předávat peníze, tak přijede policie a je to vyřešeno. A takovýhle, nebo prostě budete spěchat třeba na metro a mobil automaticky pro vás připraví data odjezdu a tak dále, zjistí prostě, že spěcháte. A nebo třeba piloti na palubě letadel v kritických situacích prožívají paniku.
momentě, jakmile systém zjistí, že piloti prožívají paniku, tak je prostě může vypojit a říct, počítače jsou v takových situacích lepší než ti piloti, protože piloti zazmatkují typicky, a provést akci pomocí počítače. To jsou prostě příklady, takových příkladů je moc a je jich spousta vymyšlených. A je to hrozně důležité a dává se do toho strašně moc peněz. I když se o tom nemluví, protože samozřejmě výsledky v tady těch oblastech, oblasti informačních technologií, jsou velice komerčně zajímavé a investuje se to moc peněz, takže jo. OK. To si asi dokážete představit tady řadu dalších aplikací, například boj s terorismem, to je velice aktuální věc, poznat, identifikovat teroristy, zabránit jim, aby vyhodili vaše letadlo do vzduchu. Medicína, v souvislosti nemocí, stresu, emocí a tak dál, jsou známy sociologie, psychologie, ekonomie. Sociální sítě začínají hýbat světem hodně, že, protože představují jakousi nervovou soustavu. Vojenství, to se disciplina, kterou bychom rádi zrušili, ale bohužel se do toho dává čím dál tím víc peněz. Takže, OK, možná by stalo za to si se podívat na to, co to vlastně emoce jsou. A tady se trošičku dostávám na tenký led, protože vy možná znáte, víte víc o emoce než já, ale já o tom přesto maličko něco řeknu, protože se mi to potom bude za chviličku hodit. Takže historicky vzato lidi znají emoce od pradávna. A dokonce v těch pradávných dobách ty emoce byly mnohem podstatnější než ty ostatní funkce mozku. Zjevně, protože ještě nebyly tak vyvinuté. A nicméně historie emocí se obvykle počítá od René Descartesa, což byl v té době polyhistor, velice chytrý člověk. On udělal to spoustu v matematice, ve fyzice a tak dále, jak jistě víte, a i ve filozofii. A on se taky zabýval vlastně psychologií, napsal o tom jakousi knížku a definoval takzvanou Big Six, 6 emocí, které považoval za základní a které ještě dodneška za základní vlastně považovány jsou. A já tady mám napsané anglicky, nikoli v česky, když samozřejmě tady by to nebyl zrovna problém přeložit, a má to jakýsi smysl. Takže anger, disgust, happiness, sadness, fear, surprise. Tyhle ty slovíčka samozřejmě znáte, překlad to nemusím. Takže když se na to podíváte, tak to je dobře vymyšlené. Ony se ty emoce nějak, takhle jak jsou definovány jako základní, nepřekrývají. Čili to je takový hlavní požadavek na ty základní emoce, aby prostě tam nebyly dvě věci, které si jsou hodně blízko, aby pokrývaly takové to velké spektrum. No a René Descartes řekl, já tady ten citát, on to řekl zřejmě francouzsky, protože to byl Francouz, já to mám anglicky, protože jsem to ve francouzštině jednak nenašel, jinak francouzsky umím velice bídně. Takže only mathematics is certain, so all must be based on mathematics. Jenom matematika je jistá, takže všechno musí být založené na matematice. To je geniální postřeh, teda teď jako možná se mnou nebudete souhlasit, já jsem vzdělání matematik, takže mně se to líbí, takže vy byste asi řekl, všechno má být založené na filozofii. Ale OK, on řekl tady tohle a měl tím na mysli, že tu jistotu získáváme tím, že věci formalizujeme. A tohle to je už zase vlastně jakýsi filozofické paradigma, které my v informatice hodně využíváme a které filozofii může poměrně dost zajímat. Paradoxně on pravděpodobně, co se týče tady těchto emocí, zrovna tady tento výrok asi moc nebyl schopný aplikovat. V té době prostě ještě neměl prostředky na to, aby řekl všechno založené na matematice, takže teď matematicky vysvětlíme, co to jsou emoce. To asi nešlo. Tak co to vlastně tady emoce je, když bychom se chtěli pokoušet o nějakou definici nebo nějaký popis. Tak tady mám stránku, na které je několik víceméně náhodně vybraných definic. A
Antivirus mi tam maže kus věty. Nevadí, já vám to řeknu. Tak definice, které, když se na ně podíváte, tak každá popisuje emoce z nějaké jiné stránky. Jsou to definice nebo popisy, které jsou zajímavé, jsou kvalifikované. V každém případě stojí za to si je přečíst. S každou asi můžeme souhlasit, ale problém je v tom, že jich je příliš mnoho. A to nejsou jenom tady tyhle ty 4 nebo 5, nebo kolik jich mám na tom svém slajdu, ale jich jsou opravdu úžasné mraky. To znamená, jinak řečeno, my dost dobře máme trošičku problém definovat, co to emoce jsou, a ten problém si ještě maličko vysvětlíme. Mně se z tady těch všech popisů nebo definic nejvíc líbí ta poslední Emotions are different ways to think od Marvina Minskyho, protože vlastně budu argumentovat, že to tak nějak podobně je a že to je poměrně výstižné na to, jak to je krátké a výstižné, tak ten poměr cena výkon je velice, velice dobrý. Když tedy máme trochu problémy s tím, s definicí emocí, tak se podívejme na další pokusy, jak si provést taxonomii, jak popsat emoce tím, že je nějak vyjmenujeme. Tak tady autor Ekman v roce 1909 rozlišuje na rozdíl teda od Descartesa základní emoce jako amusement, contempt, contentment a tak dále a tak dále. Znovu, prostě ještě jednou, teď se vrátím k tomu, proč tady tohleto všechno píšu anglicky. Tady v tomto případě to možná vysvítá trošičku lépe než v případě těch základních emocí, té velké šestky Big Six, protože tady máme slovíčka, která prostě se nám možná trošku špatně překládají do češtiny, jako třeba contentment. To má několik významů. A teď jak my to máme přeložit? Prostě problém jazyka je, že ho musíme překládat a problém těch slovíček je, že oni mají semantiku jakousi, která je poměrně dosti vágní. To jinak řečeno znamená, když prostě řekneme v angličtině contentment, tak to můžeme, v češtině můžeme dostat vlastně úplně jinou emoci. A to je samozřejmě trochu problém. To by znamenalo, emoce jsou spojeny s angličtinou, což v zásadě dneska jsou, protože ty články jsou anglicky. Ale v momentě, jakmile vezmete nějaký jiný jazyk, tak pouhým překladem můžete dostat něco jiného. A to je to prostě taková věc, která se nám úplně přesně nelíbí. Představte si třeba nějaký ostrůvek v Tichém oceáně, který ještě nebyl objeven teoreticky. Tam žijí nějací obyvatelé a mají tam prostě nějakou rostlinu a když k ní čichnou, tak dostanou emoci, která je pro ně podstatná, kterou oni třeba pojmenovali bang bang. Emoce bang bang, jo. Dobře. A co s tím teď? Tam přijdou nějací turisté a oni jim vysvětlují, máme tady prostě rostlinu, ta rostlina neroste někde jinde a prostě a my, když se k ní přiblížíme, tak bang bang. Tak oni se to ti turista, dejme tomu, naučí, že a tak dále. Máte prostě tady jakousi emoci, která nebyla nikde jinde a která je závislá prostě dokonce na místě, případně na čase. Mohli bychom diskutovat o tom, jestli ty emoce nejsou závislé na čase, no asi jsou nakonec. A prostě na všem možném. A tady ten základ, nebudeme odbíhat od toho základního problému, a tím je jazyk. Když se podíváme na některé další definice základních emocí, tak u některých autorů, tak pain, pleasure. Tak to bychom dokonce, ten pain asi s tím nebyl problém, pleasure je trošičku slovíčko, kde bychom asi trochu jazykově váhali, ale je jasné, že se tady rozčlenují emoce na jakési pozitivní a negativní. To je docela samozřejmě fajn, má to tu vadu, že to je trochu příliš jednoduché, či není úplně jasné, k čemu tady takové rozčlenění budeme používat. No a potom samozřejmě tady, a zajímavé to je v každém případě v tom, že když třeba přijdete od zubaře, že vrtal zuby, tak můžete říct, co jsem prožil zase emocionální dopoledne. On mě zubař vrtal zuby. Což je prostě trošičku proti tomu, jak my to chápeme, protože to, že vás třeba bolí zuby, no tak je to emoce nebo není to emoce. Ale takových situací je samozřejmě víc, jako jsem ospalý, je to emoce, není to emoce. Jo? Někdy se mluví o tělesných stavech. Někteří lidé prostě řeknou, to, že mě bolí zub, je tělesný stav. No dobře. Někdo, a pokud mluvíme o pain, tak mě to bolí, takže to je, nezlobte se, to je emoce. Čili to vymezení těch emocí je poměrně nejasné. No a máme tady prostě potom, když se podíváte na tady ty slovíčka, které tam jsou, tak tam se
tam jsou ty slovíčka velice různé, včetně takového slovíčka, které se vůbec špatně překládá do češtiny, jako je elation, že, nebo tender emotion, nebo co tady máme ještě za takové problémy. No. Dobře, existuje také systematizace, která se pokouší o jakousi strukturu těch emocí. Rozčlenit emoce na primární, sekundární, terciární. Ono teda rozdělení emoci na primární a sekundární provedl už Descartes. Ale my můžeme ten stromeček jakýsi, když budeme chtít vytvořit, dejme tomu, jakousi ontologii emocí, tak můžeme tam udělat těch struktur spoustu. A tady je jakýsi příklad, jak se to třeba dneska dělá. Dobrá, takže OK, ještě smíšené emoce, aby nám zkomplikovaly trošičku situaci, kde nějaká ta taxonomie a tak dále je ještě složitější, tak tam už nebudeme tak úplně přesní. A tady vidíte jakýsi docela výstižný vtip, že smíšené emoce jsou, když vidíte chvíli, jak se řídí z útesu vaše s brusunovém autě. To postihuje situaci možná lépe než přesné definice emocí, které jsme si uváděli. Ale neříká to, jak se s tím vypořádáme. To je trošku problém. Takže krátké shrnutí. Máme problémy s jazykem, existuje mnoho hledisek, mnoho přístupů, mnoho taxonomií. Neříkáme, že to je špatně, aby bylo jasné. Neříkáme, že to ti lidé dělali, to je velice užitečné, co se tady všechno udělalo. A nicméně, když my chceme, dejme tomu, my informatikové s tím teď pracovat, tak musíme přemýšlet, co s tím, protože my bohužel, když se něco programuje, když chceme vytvořit něco, co funguje, reálně, tak si prostě jako nějaké nejednoznačnosti nemůžeme dovolit, anebo je musíme nějakým způsobem řešit. Krátká zmínka o tom, co víme o emocích. Tak vy to asi víte o emocích víc, takže já se u toho nebudu příliš zdržovat. Existuje v psychologii velké množství teorií autorů, James Lange a tak dál, kteří se na to dívali z různých hledisek zase na emoce. Existují taky široké a hluboké analýzy a teorie evoluční, somatická, kognitivní psychologie a tak dále. Tam je toho strašně moc a prostě asi nemá smysl, abychom to teď rozbírali, protože to by bylo nadlouho a asi tady toho víte víc než já. Podíváme se ale na zajímavé hledisko z hlediska neurofyziologie. Tak neuronové sítě jsou součástí, neuronové sítě je pojem, který má v podstatě dvojí základní význam, jednak z neurofyziologie a jednak z informatiky. V oblasti neurofyziologie to jsou vlastně systémy, které s pomocí synapsí spojují neutrony a neurotransmitery tam přenáší informace. Je to vlastně trošku, to připomíná model počítače, kdybychom místo neuronů tam mluvili o transistorech, synapsích, to budou ty dráty a neurotransmitery, tam by byl problém, protože v počítačích máme jediný ten transmitter, to jsou elektrony. A tady jich máme spoustu. Čiže ono to moc jako počítač nefunguje skutečně, tam ta situace je jiná. Co se týče neurotransmitterů, tak jsou velice dobře známy účinky důležitých neurotransmitterů, jako je dopamin, serotonin, noradrenalin. Tak ten dopamin je takový příjemný neurotransmitter, který každý z nás po něm touží, protože nám dělá dobře. Když byste si vzali kokain, což rozhodně nedělejte, tak se zvýší hladina dopaminu ve vašem těle, budete se cítit fajn. Serotonin zase je odpovědný za váš dobrý spánek. Noradrenalin, to je hormon, který, když byste se potkali s medvědem, že tak musíte buď se s ním prát, anebo fofrem utéct. V obojích dvojích případech budete potřebovat noradrenalin. Jo. Tak pardon, já abych teď neřekl špatně, kdybyste se dostali nahoru do Tater, tak vám tam vám řeknu, pokud se setkáte s medvědem, tak nesmíte se na něho ani vrhnout, ani utíkat, máte se na něho nekoukat a odhodit batoh. Takže prosím vás, tady jsem to řekl trošičku nepřesně, ale řekl jsem to vlastně správně v tom smyslu, že naše psychika, když se potkáme s medvědem, nám říká udeř nebo uteč. Jestli máš kopí nebo jestli máš pušku, tak toho medvěda zastřel. A jestli můžeš, tak uteč, pokud jsi rychlejší než medvěd. To je prostě to, co je v nás fixováno staletími.
A pomalu se to mění, a to je poměrně důležitý faktor, že se to pomalu mění, protože vlastně to způsobuje, že vy se potkáte s medvědem a teď si vzpomenete na tu poučku, která vám řekne horská služba, že se na něho nesmíte koukat, nesmíte utíkat, odložit v klidu batoh, zůstat klidní. Nezůstanete klidní, že zvýší se hladina noradrenalinu, zvýší se hustota vaší krve, což způsob taky s tím souvisí, abyste, kdybyste případně bojovali s tím medvědem, tak abyste, aby vám ta krev rychle, abyste nevykráceli, že? A díky tomu prostě tam dostanete infarkt a zahynete. Přičemž ten medvěd možná šel jenom kolem a prostě říkal si, co tady ten turista dělá. Je to jeden z aspektů, prostě, se kterými se setkáváme. Velká setrvačnost emocí. Emoce jsou důležité, protože jsou, mají setrvačnost tady tamhle v tom smyslu. Dobře, vraťme se k tomu našemu dopaminu, serotoninu a noradrenalinu, proč o něm vlastně mluvím. Protože tady máme z roku 2011 jeden velice zajímavý výsledek, který říká, že kombinace dopaminu, noradrenalinu a serotoninu, jakožto teda neurotransmiterů, určuje 8 základních emocí. A tady tohle je vlastně teda změna, jak jsme říkali, ty emoce jsou velice neurčité, tak tady najednou máme jakousi kvantifikaci. Čili je mě prosím vás dobře slyšet? Jo. Já nevím, ale občas to vypadá, že ten zvuk vypadával. Takže určují 8 základních emocí. Takže to je zajímavé. V tenhle ten moment můžeme být poměrně přesní. Problém je v tom, že my máme spoustu dalších neurotransmiterů, a hormonů a takových záležitostí, které mají zcela určitě také souvislost s emocemi. Takže omezit se jenom na tady tyhle tři může být dosti nepřesné, anebo taky nemusí třeba, záleží na tom. Jo? Čili možná to je cesta, kterou se budeme potom vydávat. Dalším problémem je detekce tady těch neurotransmiterů, že bychom potřebovali teda, když řekneme, máme kvantifikované emoce, teď už nemluvíme o tom, že to je prostě anger a takové ty věci, už to nepopisujeme slovy, ale říkáme, že to je tolik a tolik dopaminu, tolik a tolik serotoninu, noradrenalinu, tak prostě je tady otázka, jak moc teda budeme přesní, jak moc spektrum toho, co bychom chtěli považovat za emoce, a to přesně nevíme, tak jak to dobře pokryjeme. No, v každém případě, to je zajímavé a na základě neuronových sítí vznikl matematický model, kterému se říká neuronové sítě taky. A je to trošku složitější model, než si bych tady dovolil teď momentálně prezentovat. V podstatě se tam kopíruje ty hlavní rysy, které neuronových sítí. Ten model vznikl v roce 1943 a v době, kdy vznikl, tak to vypadalo, že to je úžasně úspěšné, protože ten systém se umí učit. Jo? Na tu dobu to bylo velice zajímavé, že se umí učit něco si, že mu třeba předhodíte nějaké fotografie, tak si dělal třeba experiment, že se mu dali fotografie, na kterých byly tanky a na kterých nebyly tanky. Jo? To bylo období studené války, tak ty tanky byly důležité. A pak se mu dala nějaká další fotografie a on měl poznat, jestli tam jsou nebo nejsou tanky. Tak třeba konkrétně pro tenhle ten experiment, který byl později publikovaný, tak to fungovalo dobře. Až pak se ukázalo, že ve skutečnosti on nehledal tanky, hledal prostě něco úplně jiného. Takže potom to bylo vlastně kritizováno. Ale ten model zůstal a má zajímavé užitečné vlastnosti ve své univerzalitě, ale jeho aplikabilita prostě není až tak extrémní. Ale zmínit se o něm je zapotřebí, protože existují modely emocí založené právě na těchto neuronových sítích a samozřejmě existují pokusy, jak se dostat dál, jak to zlepšit, tak aby to bylo ještě efektivnější. Tak. A asi se sluší říct něco o detekci a rozpoznávání emocí, protože to je takové základní opravdu téma z affective computing. Tak první možnost, analýza hlasu. Z hlasu vyčteme řadu emocí nejenom z klasické prozodie, ale na základě různých dalších specifik, které se jmenují třeba jitter, shimmer a tak dál. Druhá věc jsou gesta, zejména gesta obličeje, že ve tváři se zrečí emoce.
postojová gesta, řeč těla, to se provádí pomocí kamery. Samozřejmě tady tyhle ty věci obvykle se provádí takovým způsobem, že se na obličeji vytipují nějaké body a sleduje se jejich pohyb. A pak se to samozřejmě nějak zpracovává pomocí takových docela chytrých algoritmů. Problémem tady je, že když chcete tady tohleto provádět, tak musíte mít nějaké vzory. Když chcete detekovat třeba šťastný výraz, nebo nešťastný výraz, nebo únavu, nebo že je někdo naštvaný, tak potřebujete prostě vidět, jak to vypadá. Takže potřebujete mít, dejme tomu, nějaké fotografie lidí v tady takovýchto stavech. Jak to teď provést? To je trošku potíž, protože když chcete třeba, kdybyste chtěli třeba detekovat vztek, tak můžete se s někým domluvit a posadit ho tam. A teď uděláte co? Teď ho musíte nějak dostat do stavu, aby měl vztek. Což můžete udělat, můžete do něho třeba kopnout, že? Ale to asi prostě není ta cesta, která by se dala použít, když získáváte databázi vědeckých informací. A když byste to dělali nějak na veřejnosti, prostě v situaci, kdy třeba dojde k nějakému neštěstí, zase nemůžete použít, protože to chrání autorská práva a tak dále. Čili tady je takový problém, který se obvykle řeší tím, že se najmou herci a ti herci potom se pokoušejí nějakým způsobem zahrát danou emoci. Tady máte příklad takové nějaké databáze, tady máte, no bohužel obvykle nemůžete najmout Oscarové herce, takže tak to vypadá, že tohle to má být happy, sad, smutný, tento člověk je smutný, no prostě on to líp neuměl, no. Slíp, ospalý, překvapený. Tak. Já jsem vždycky strašně udivený, vždycky pustím tady ten slide a než něco řeknu, tak vy to pochopíte. Máte strašně rychlá reakce, to je sympatické. Co chce říct ten slide, který se odkud tady převzal, že někteří lidé, je to individuální, u některých lidí prostě ty emoce jsou silně individuální. Že? OK. Senzory. Pomocí senzorů můžeme měřit řadu věcí, které souvisí s emocemi jako tlak, teplota, galvanické napětí kůže, puls, respiraci, to znamená dýchání. V podstatě to je, co se dá měřit na dvojích úrovních, jednak jako klasické dýchání, jednak jako dýchání buněk. Elektromyogram, elektroencefalogram. Tady tyhle ty věci, kdybyste navisili tyhle ty senzory na běžného člověka, tak vypadal sice divně, ale existují moderní senzory, které v podstatě ve většině případů to dělají pomocí laseru, čili ono se pustí na vaše tělo nějaké vhodné místo laser a on třeba snímá puls, tlak a takové ty věci, takové pokročilé technologie. A tohle, tenhle ten obrázek, to je projekt firmy IBM, který už je trochu starší, ale já když jsem se o něm dozvěděl, tak jsem ho zařadil do slajdu, protože to je zajímavé. Je to affective computing, je to takzvaná emotional mouse, emoční myš. Je to v podstatě myš, je trošičku ta myš je maličko větší, než si běžně představujeme, protože se tam potřebují narvat ty senzory. A tím, že na ní sáhnete, tak se počítač dozví o důležité údaje, které mu předávají senzory o vašem emočním stavu. Jako právě třeba puls, tlak, to elektromagnetické napětí kůže a takové záležitosti. No a tohle to má vést k tomu, aby se vytvořily právě operační systémy, které budou se zabývat vašimi emocemi. Analýza chování. To je analýza pomocí kamerových záznamů třeba na letištích, a to se ale dneska dělá, skutečně, to se dělá víc, než si myslíte, abych tak řekl. Jde o takové záležitosti jako vyhodnocení trajektorie, jak kdo chodí, kam chodí, způsob chůze, příznaky nervozity, takové věci jako příliš časté pohledy na hodinky, zívání a podobně. Všechny tady tyhle věci se vyhodnocují pomocí složitých algoritmů, které samozřejmě nejsou zveřejňovány, protože to by dávalo šanci těm teroristům, aby se chovali nějak jinak. Analýza chování. Tak dobře, takže to byl takový úvod, co to teda je affective computing, co to vlastně je ta disciplína.
Tak je tady jakási definice z Wikipedie. V každém případě to je interdisciplinární obor mezi computer science, informatikou, psychologií, kognitivními vědami. Kdybych teď měl obvykle, když se člověk mluví o takových věcech, tak obvykle uvede nějaké představitele takových oborů. Rosalinda Picard z MIT je průkopnička tady tohoto oboru a napsala o tom velice zajímavou knížku. Klaus Scherer je psycholog z Ženevy a dlouhá léta se zabývá těmito problémy. Eva Hudlická je naše krajanka, která každou chvilku je v Česku, možná jsem někdy zavítá, možná tady byla dokonce, já nevím. A spousta dalších samozřejmě. Tak to je affective computing, několik míst, kde se affective computing intenzivně studuje. Dobře. No a teď je tady samozřejmě otázka, když víme, co bychom chtěli, tak jak to máme udělat. Jak to vlastně, že informatika, která se zabývá počítači, algoritmy, takovými poměrně přesnými záležitostmi, tak jak si poradí s takovými velice komplikovanými, složitými věcmi, jako je emoce. Emoce je jeden asi z nejsložitějších záležitostí, které si dokážeme představit. Že, tak co s tím, co dělat s takovými věcmi? Jak může taková formální věda, informatika založená na podstatě na matematice a tak dále, tak jak může si hrát s tak složitými věcmi. No a na tady tohleto hezky odpovídá tady ten citát od profesora Dijkstry, což je takový nestor informatiky. The introduction of suitable abstraction is our only mental aid to organize and master complexity. Čili zavedení vhodných abstrakcí, to je ta cesta, vhodné abstrakce. Tak, já teď přecházím do takové fáze, která to bude trošičku na úrovni filozofie, ale já doufám, tady teď můžu dovolit, protože jsem na půdě filozofické fakulty. Kdybyste měli nějaký dotaz, prosím vás, tak se klidně zeptejte. Nemáte. OK. Tak, co je základní vlastně abstrakce? Abstrakce, která víceméně zrodila informatiku. To je množina. Množina je obvykle popisovaná jako soubor objektů, chápaný jako celek. Objekty množiny se nazývají prvky množiny. Takhle nějak se to prostě říká, takhle nějak to řekl skoro stejně Georg Cantor, který vymyslel tady tento pojem. To je velice zajímavé, protože obvykle k tak obecným pojmům se nedojde tím, že někdo vymyslí, ale prostě, že vzniknou spontánně. Třeba čísla, to nevíme, kdo vymyslel čísla, ale víme, kdo vymyslel pojem množina. No a proč on ho vymyslel? Protože si prostě všimnul, že docílí úžasného zobecnění. Že takový pojem se bude hodit na spoustu věcí a že když vymyslíme něco, co se bude vztahovat k takovému obecnému pojmu, tak se to potom vztáhne na strašně moc dalších věcí. A tak to bylo v roce zhruba 1870. A nějakou dobu to nikoho nezajímalo, pak si lidi všimli, že to je vlastně strašně zajímavá věc, že to dovoluje úžasné zobecnění. A začalo se to velice intenzivně používat, vznikly disciplíny jako abstraktní algebra, které jsou založené třeba právě na tady tomto pojmu. No, ale a pro nás to bude taky úplně klíčová záležitost, protože vlastně informatika bez pojmu množina nemohla existovat. To by prostě nešlo. A taky by se nemohla zabývat emocemi, to by prostě taky nešlo. Ale když pracujeme s takovými abstrakcemi, tak musíme dávat dost velký pozor, protože se s nimi musí zacházet velice citlivě. Bertrand Russell, to všichni víte, protože na půdě filozofické fakulty není třeba říkat, že to byl Bertrand Russell, předpokládám, určitě ne, tak to byl velice chytrý člověk, on si všimnul, že už tady tahle ta definice, kterou tady máme napsanou, takže v sobě obsahuje rozpor. A ten rozpor, on se po něm nazval Russellův paradox. Jen tak pro zajímavost, kdo z vás ví, co to je Russellův paradox? Kdo z vás neví, co to je Russellův paradox? Aha, kdo se zdržel hlasování? ani víte, ani nevíte. OK. Chcete vědět, co teda jsou paradox?
Kdo chce vidět, co teda jsou paradox? To je perfektní, jste zvídaví, děkuji vám. Takže podívejte, my ho máme tady napsaný. Já vám to zkusím trošku vysvětlit. Pokud náhodou to hned nepochopí, tak si z toho vůbec nic nedělejte. To je takové trošičku, je to maličko, ale až budete mít trošičku času, ne uprostřed jízdní dráhy a tak dál, ale někde doma v klidu, si nad tím zapřemýšlejte a ono se vám to odvděčí tím, že z toho budete mít dobrý pocit, že takové hezoučké. Tak podívejte, množina, víme, co to je množina, víte, co to je množina, že jo? Všichni víte, máte to tady napsané. Dobře, prvky množiny, také víme, OK. Může být množina prvkem sama sebe? Co myslíte? Kdo si myslí, že ano? Kdo si myslí, že ne? Kdo zná nějakou množinu, která je prvkem sama sebe? Prosím? Děkuji za reakci, ale není tomu tak. Můžeme se to potom o tom maličko popovědět, abychom teď nezdržovali. Když říkáte, že to nevíte, tak to je v podstatě dobře, protože množina, která obsahuje sama sebe, je hrozně divná množina, jak asi správně tušíte, je velice podivná, ale jsou takové. Jsou takové, existují v matematice, například říkal jsem třeba ordinální čísla, ale je to opravdu velice, velice speciální záležitost. Dobře. Takže běžná množina je taková množina, která není prvkem sama sebe. Ano, takové množiny známe, ne? Každá množina, kterou znáte, má tu vlastnost, že neobsahuje sama sebe. Souhlasíte, bez vás. Takže, takhle asi nějak uvažoval Bertrand Russell. On si říkal tak pro zajímavost. Já si říkal Bertrand, jako tehdy, jako říkal si, může existovat množina, která obsahuje sama sebe? A odpověděl si, no asi nevím, jako, nebo nevím, k čemu to mohlo být dobrý. Protože byl chytrý člověk, tak pak asi zjistil, že asi může existovat, nic tomu nebrání. Dobrá. A pak si říkal, no dobře, tak ty běžné množiny neobsahují jako prvek sama sebe. Tak, a teď se teda podíváme na všechny rozumné množiny. Všechny rozumné množiny jsou takové, které neobsahují sama sebe. To je ta množina S, kterou tady máte napsanou. Tady máte napsanou, jo? Tady je to. Tak to je množina S, to je množina takových množin, které neobsahují sama sebe. To vypadá rozumně, ne? Souhlasíte? Vypadá to rozumně. A ten Bertrand Russell byl zvídavý a zeptal se, no a obsahuje ta množina S sama sebe nebo ne? A teď přichází takové překvapení, jo? Pokud množina S obsahuje sama sebe, tak co? Tak podle její definice neobsahuje sama sebe. Jestliže neobsahuje sama sebe, tak podle definice obsahuje sama sebe. Ale to nejde. To nejde. Tady je problém. Tady je problém a není to problém, který je nějak příliš lehce vidět, nebo který řeknete, aha, to je nějaký trik, jako, jo, to byl závažný problém, v jehož důsledku vznikla axiomatická teorie množin. Takže to jsme se teď trošičku pobavili Russellovým paradoxem, to je užitečné, jsem rád, že jsem tady provedl drobnou matematickou osvětu na filozofické fakultě. Už víte, co to je Russellův paradox a můžete se tím pochlubit. Budete považováni za hrozně chytré. A to jste i tak samozřejmě, pardon. Dobře, a v důsledku tady takovýchto věcí teď se začalo přemýšlet poměrně důkladně. Vznikl takzvaný Hilbertův program, jehož smyslem bylo vybudovat vědu na základě formálního přístupu. Jinak řečeno, tohle to už byla vlastně informatika. Oni tehdy ještě neměli počítače, ale kdyby tehdy měli počítače, tak by řekli, my chceme generovat vědu pomocí počítačů. Začali samozřejmě s matematikou, protože tam to je nejjednodušší, generovat filozofii pomocí psychologii pomocí počítačů, to buďte klidně, to ještě dlouho nepůjde. Ale s tou matematikou to vypadalo, že by to jít mohlo. Oni si vzali nejjednodušší oblasti matematiky k rozumné, čili vlastně jakousi typ rozumné aritmetiky a řekli, zkusíme prostě tady tohoto vygenerovat tím způsobem, že řekneme základy, ze kterých vycházíme a řekneme pravidla, jakými, které vedou k tomu, že odvozujeme pravdu.
Ano. A předpoklad byl, že tím zjistíme o té aritmetice všechno, co se dá zjistit. No a tady je zapotřebí vzpomenout teď brněnského rodáka Kurta Gödla. Teď zase, prosím, čistě pro mou zvědavost, kdo z vás ví, kdo to je Kurt Gödel? Kdo z vás neví, kdo to je Kurt Gödel? Je, tak to jsem rád, že jsem tady opravdu byl, protože tohle to musíte vědět. To musíte vědět, protože Kurt Gödel, dle mého názoru, byl nejslavnější Brňák v oblasti vědy. To já prostě nevím, kdo by mohl být srovnatelný. To byl člověk, a byl to mimochodem, ty věci mají obrovský přesah do filozofie. Já vám řeknu, na co on přišel. On se narodil skutečně v Brně, tady někde na myslím, Pekařská nebo tam poblíž, Husová Pekařská, tam ten Rožák, tak tam on prožil mládí. Zabýval se zprvu logikou a v roce 1931 přišel s takzvanou větou o neúplnosti. A ta věta o neúplnosti má zásadní filozofické a filozoficko-vědní dopad. Ona říká, že když máte rozumnou teorii, která je bezesporná, není v ní spor, takže není úplná. To znamená, že existují tvrzení, která jsou pravdivá a která v rámci této teorie není možné dokázat. Ano? Což je to byl naprostý šok, obrovské překvapení, protože se myslelo, jako, že když udělám dobrou teorii, takže všechna pravdivá tvrzení dokážu. A to není pravda. To prostě vlastně říká, že jsme trošičku v rámci vytváření tady té vědy, že máme jakýsi problém. Prostě další diskuze je poměrně obtížná, protože i pro specialisty v tom oboru dokonce nebylo jednoduché přijmout tady tento výsledek a pochopit, co z něho vyplývá. Obtížné to je kvůli tomu, že my v oblasti celá logika je hodně složitá věc a vy můžete vytvořit jeden formální systém a zanořit do dalšího formálního systému a ten do dalšího formálního systému a tak s tím prostě různě možně muchlovat a to je potom strašně složitá záležitost. No a konečně Alan Turing v 30. letech vytvořil, později trošičku, v 40. letech vytvořil model abstraktního počítače a tohle to vlastně vedlo, tyhle ty věci vedly vlastně k vytvoření informatiky a dali nám šanci se dneska podívat i na takové věci, jako jsou emoce. Jakým způsobem? Podobně, jak jsme provedli tu generalizaci, která vedla k pojmu množina, tak my budeme postupovat trošičku podobně, když budeme chtít vytvořit abstrakci chování člověka. Tak z čeho vycházíme? Z podstatných věcí, které říkají, že v daném okamžiku se nacházíme v určitém stavu? No to asi ano, že? Tak můžeme říct. Vnější podnět způsobuje změnu stavu a nějakou reakci. Když prostě půjdu a do někoho kopnu, tak s vysokou pravděpodobností se naštve. Jo, to je prostě reakce. A třeba mi dá facku. Reakce. Tento proces je určen individuální osobností, což znamená formálně jakousi přechodovou a výstupní funkci. Takže máme vlastně představu, že člověk by mohl být něco jako nějaká krabička, která má vstup, výstup a uvnitř se prostě co si děje. Ano? A tohle to my už můžeme Tady si to takhle představujeme, jak si tak nějak volně, jako emoce, které se mění v průběhu komunikace. Vstup jednoho člověka, výstupem druhého člověka a tak dále, komunikace. A i to formalizujeme, místo, abychom řekli, o mě co řekl, tak to je Y nebo X, stavy si označíme jako S0, S1, S2 a tak dále, jak to prostě my v matematice máme. Prostě ve zvyku, protože to formalizujeme. Smyslem, co je to ještě jednou smyslem tady tohleté formalizace, je to abstrakce, aby to bylo hodně obecné, a formalizace, aby to bylo hodně přesné. Pokud mluvíme o emocích jako třeba láska, prostě panika a tak dále, tak tyhle ty věci nejsou moc přesné. Ale když chceme s tím pracovat, třeba na počítačích, tak to prostě musí být formalizované, musí to být přesné. No a dostáváme, tady tohle teď nebudu chtít, aby nebudu to vás učit, jako to opravdu ne, ale prostě jenom se na to podívejte, dostáváme pojem milýho automatu, který nebyl vytvořený za účelem, aby
aby modeloval člověka, ale který skutečně má tady tuhleto vlastnosti. Má přechodovou funkci, výstupní funkci, má množiny vstupních a výstupních symbolů, to jsou ty podněty a reakce, čili to tomu přesně odpovídá, ano? Vlastně tenhle ten pojem byl vytvořen něco úplně jiného. Úplně jiného, to vzniklo dřív. To vytvořila informatika a teď se to prostě zneužije na to, aby mu řekl, no a nám se to hodí, my můžeme vlastně použít tady ten model na to, abychom řekli, tohle je abstraktní člověk. Líbí se vám to? Považujete se za milýho automaty? Takováhle diskuze, teď jako vy to vidíte poprvní, samozřejmě tady tuhletu strukturu, takže taková diskuze tady asi momentálně možná nemá cenu. Já pamatuju, že když jsme se já jsem byl student a tam vznikla opravdu diskuze, jsme automaty nebo nejsme. To záleží samozřejmě teď jako trochu hodně filozofické, ale v zásadě vlastně už to, že o tom vznikne diskuze, znamená, že ten model je zajímavý. Samozřejmě tady třeba říct, že když mluvíme o množině stavů, tak samozřejmě námitka je člověk, ale pokud by se měl považovat za milýho automat, tak má obrovské množství stavů. Možná nekonečné, možná konečné, pokud je vesmír konečný. Fyzikové by museli říct, jak to je. Ale v každém případě obrovské množství, takže námitka může být, no to je sice pěkné, ale může nám to být na nic. Ale nám to není na nic, nám se to hodí. Hodí se to ne úplně vždycky, ale hodí se nám to. Takže prostě tadyhle, kdybych se na to díval abstraktně, mám tady jednu množinu milýho automatu, druhou množinu milýho automatu, ale kromě toho mám ještě milýho automaty na stěně, protože vypínače jsou taky milýho automaty. Ty vypínače už samozřejmě mají mnohem menší množinu stavu, než máte při vší úctě. Já nebudu vás tady provokovat tím, že bych vám říkal, že jste milýho automaty, samozřejmě nejste, to je jasné. Ale pro některé situace, jak si ukážeme se ten model hodí a dá se použít. Takže na jaké situace třeba? Tak my, protože ještě prostě nedokážeme řešit ty hodně složité problémy, tak se omezujeme na některé jednodušší. Když v tom chceme mít emoce, tak zajímavá situace je třeba hra poker. Hra poker je zajímavá díky tomu, že v tom hrají roli právě ty emoce, tam ti dobří hráči pokru jsou schopni detekovat, dobře rozpoznat emoce při pokru a současně ta komunikace je poměrně jednoduchá. Oni tam spolu moc nemluví, mohou sice tam taky nějak si prohovořit o počasí, oni to nedělají, nebo tohle to není podstatné. Oni prostě mají na tu komunikaci tři slovíčka. Fold, vzdát se, vyrovnat, call, zvýšit race. Takže ta komunikace je jednoduchá. Ty jejich vnitřní stavy už mohou být samozřejmě složité, ale v zásadě je můžeme rozlišit na nervozitu, když blafují, anebo klid, když prostě mají nějaké určité karty, kdy prostě mohou vybrat. To teď, dejme tomu, těch možností je trošičku více, a není jich příliš. Takže takovýhle model se pomocí toho, o čem se teď mluví, pomocí milýho automatu dá udělat. Já bych vám ho mohl předvést, ale to by trvalo dlouho, protože to je poměrně složitá věc. Kdyby to někoho zajímalo, tak mu můžu poslat článek, kde toho je víc. Takže toto je konkrétní aplikace, kde se dá použít tady tenhle ten abstraktní model, který ukazuje tady, jak informatika se může zabývat emocemi. Jaké jsou teda další možnosti na modelování emocí? Jsou to ty konečně stavové diskrétní modely, například ten milýho automat, pravděpodobnostní modely, kde to si zpestříme situaci tím, že ty přechody nejsou deterministické, ale bereme do úvahu pravděpodobnost. Máme k dispozici ještě jiné typy automatů, ty takzvané pushdown automaty jsou v zásadě automaty, ty, o kterých jsme mluvili, které mají jakousi paměť. A potom nejobecnější typ automatů jsou Turingovy stroje, které zhruba odpovídají počítačům. Existují další možnosti, jak zajímavým způsobem modelovat emoce, jako třeba říká se jim, teď už jenom prostě názvy, abyste viděli, skryté Markovy modely jsou schopny dobře modelovat chování. Existují spojité modely, které vyjadřují situace pomocí diferenciálních rovnic, pomocí matematické analýzy, neuronové sítě a teorie her.
O té teorie her bych vám teď něco maličko řekl, protože teď se pokusím dát ty věci do takových zajímavých souvislostí. Doufám pro vás zajímavých. Co to jsou strategické hry? Strategické hry se, on to má takový zajímavý název, strategické hry, a teď čekáte, že to bude něco, co se hraje na počítačích, protože tam jsou taky strategické hry, tak to ne. V matematice to jsou poměrně jednoduché, zdánlivě aspoň záležitosti, které jsou definované takto. Omezíme se na dva hráče, ať to je jednoduché. Každý z těch hráčů má svou množinu strategií, kterou může použít. A ta hra se hraje takovým způsobem, že každý z hráčů zvolí nezávisle na tom druhém svou strategii. A ta strategie se vyhodnotí pomocí takzvané payoff function. Pomocí prostě tabulky, dejme tomu, která řekne, kdo vyhrál. No tak tady teď to vypadá, že to je strašně primitivní, takhle tak, jak to řečeno, to opravdu vypadá strašně primitivně, ale ku podivu to je za první hodně obecné, za druhé hned už na samém začátku tam vzniká spousta velice zajímavých věcí a komplikací. Možná jste někdo z vás viděl film Čistá duše, děkuju. Čistá duše, ve kterém hlavní úlohu měl matematik Nash, který právě přišel s klíčovým pojmem Nashova rovnovážná poloha, Nash equilibrium, která se týká tady této hry. Já vám nebudu teď vysvětlovat, co to je, i když to není až tak složité. Složité potom je hrát si s tím. A složité je prostě vědět, proč to je takhle dobré. Ale podívejme se na, dejme tomu, jednu takovou jednoduchou strategickou hru, abychom věděli, o čem mluvíme. Asi nejjednodušší možná strategická hra na tady tohleto téma je hra, kterou hrají dva hráči, každý má v ruce korunu a pravidla jsou taková. Každý si dá korunu do dlaně buď orlem nahoru, anebo panou, nebo co to tam je na té koruně, nahoru. A pak si to ukážou současně. Když to vyjde současně, tak vyhrá hráč číslo 1, když to vyjde různě, vyhrá hráč číslo 2. Ano, toto je přesně příklad strategické hry v tomto smyslu. A jak to vypadá, tato hra, které se říká hlava orel, tak má tu výplatní funkci, tu tabulku, která říká, jak to dopadne, tak ta vypadá tady tímto způsobem. Čili když hlava, tak první hráč získá korunu, druhý prohraje. Když to je různé, tak to dopadne obráceně. Čili takovéhle tabulky teď můžou definovat různé hry, já to říkám proto, že teď tady promluvím o jedné strašně důležité, zajímavé a taky známé strategické hře. A tou hrou je takzvané vězňovo dilema. Kdo z vás ví, co to je vězňovo dilema? Super, to je výborný, protože to neslyšíte poprvní a líp se to, tak to budete o tom něco vidět. Takže k vězňovo dilema se říká tady taková historka. Někde na západě šerif chytil dva lupiče a strčil je do vězení. Pak k ním přišel a nezávisle na sobě umístili do separátních cel a každému z nich řekl. Tak, situace je taková, vy jste chtěli vyloupit banku, a já proti vám sice nemám dost důkazů, ale dopadne to takhle. Když se oba dva přiznáte, tak dostanete oba dva po 3 letech. To jsou ty 2 trojky tam vedle sebe. Když se nepřiznáte, nedá se nic dělat, těch důkazů mám prostě málo, no tak dobře, dostanete každý rok. To jsou ty 2 jedničky vedle sebe. Ale když se jeden přizná, ten druhý se nepřizná, tak využiju toho přiznání, toho, kdo se přiznal, jako důkaz proti tomu druhému. Toho, kdo se přiznal, toho pustím a tomu druhému dám 10 let. Tak to řekne oběma dvěma. Tak, a teď prostě kolem toho můžete, prostě co to je, tak za první je to hra, jo? Jako ta hra má 2 Nashova ekvilibria, to je zajímavé z hlediska matematiky a tak dále, teď je kolem toho řada prostě zajímavých věcí a tak dále. Z hlediska filozofie teď nad tím můžete přemýšlet, co, jak budou přemýšlet ti lupiči. Že, tak. Tak malinká ta diskuze na tady to téma, jak budou přemýšlet ti lupiči. Tak dejme tomu, že ti lupiči jsou Bonnie and Clyde. Bonnie a Clyde, jo? Víte, kdo to byl Bonnie a Clyde? To byli takový slavní lupiči na západě, oni se
měli rádi, byl tam film, takový romantický film, mladý pár, který se miloval a loupil. Tak pokud to bude Bonnie a Clyde, tak jak budu uvažovat? Tak budu uvažovat, tak když se já přiznám, že tak teď jsou dvě možnosti. Buď to se Bonnie, dejme tomu já jsem Clyde. Bonnie se taky přizná, dostane 3 roky. Bonnie se nepřizná, já půjdu sice ven, ale ona dostane 10 let. Ale já ji miluji. Tak to nechci. Naopak, když se nepřiznám, dostaneme oba dva rok. A když se ona taky nepřizná. No a když se já nepřiznám, tak ona se taky určitě nepřizná, protože mě má ráda. Konec. Jo? Bonnie and Clyde to má jednoduchý, dostanou po jednom roce a za rok vyjdou z vězení a budou pokračovat v loupení. Dobře. Do vězení se dostanou 2 čeští padouši. Proč čeští? No, protože český padouch zejména chce, aby ten druhý nedopadl líp. Jak to dopadne pro české padouchy? No, to je jasné. Ti se přiznají. To je jediná situace, to je to Nashovo ekvilibrium. A to říká prostě v takovém případě, když to je hra, tak já nemohu prohrát, že to nejde, mohu maximálně vyhrát. Čeští padouši se přiznají. A teď, proč je tady tohleto důležité? Protože tento model se považuje za model kooperativity. Tak kdo z vás tady tohleto ví, jako, že to vede na teorii kooperativity? Super, aspoň několik lidí, to je zajímavé. Totiž není úplně triviální poznat tady tohoto modelu z tohle povídání, co ta kooperativita je. Je to přiznat se nebo nepřiznat se? Co myslíte? Kdo si myslí, že přiznat se je kooperativní jednání? Kdo si myslí, že nepřiznat? Kdo se zdržel hlasování? Všichni, skoro všichni ostatní. OK. Tady napovídá to, co jsem říkal, Bonnie a Clyde. Jo, ti jsou kooperativní, mají se rádi. A co udělali? Nepřiznali se. Nepřiznat se je kooperativní jednání. Popravdě řečeno, mně není úplně jasné, proč ta historka vypadá takhle. Protože kdybychom místo toho řekli, přeformulovali tu legendu, máme 2 obchodníky, ti 2 obchodníci spolupracují a teď jeden může zradit, podrazit toho druhého, že? To je ekonomický model. Tak to máme okamžitě, tam není žádný problém. Ale z druhé strany, tady tohleto asi budí takový větší zájem a má to v sobě jaksi zabudovanou takovou trošičku něco jako narážku na morálku, ne? Kooperativita, mají se rádi a tak dále, morálka, v tom malinko je cítit. Dokonce, jen tak pro zajímavost, našel jsem na webu stránku, která byla napsaná Solution of Prisoner's Dilemma. A ten člověk tam praví, a to si poslechněte, to je strašně zajímavé. Jaké je řešení vězňova dilematu? Prohnilá filozofie, prohnilá matematika a tak dále, prohnilé tady tyhle ty vědy vedou prostě diskuze ohledně vězňova dilematu a dělají z toho prostě vědu. A nám všem přece musí být jasné, že ten pohled je jediný možný, etický, to znamená přiznat se. Rozumíte? Tahle ta úvaha je prostě samozřejmě intelektuálně stejně jako na úrovni, jako kdybych řekl, řešení vězňova dilema je, že prostě ti vězni utečou. A nebo že prostě ten šerif je rovnou zastřelí. Jako jo, to taky prostě můžeme. Čili tohle to nemá žádný význam. Ale zajímavé to je z toho důvodu, proč o tom vůbec mluvím, je, že jo, mluvit pravdu je asi tak nějak správné. Mělo by se to, morálka. Dobře. Z druhé strany podrazit partnera jako není úplně správné. Že jo. A ještě zajímavější o tom je, že když přeformulujete tady tohoto vězňového dilema do toho ekonomického modelu, kdy máte 2 obchodníky, kteří spolu spolupracují, tak řešení, kdyby se uplatnilo tady tohoto moralisty, by znamenalo, že on říká, podrazte toho vašeho obchodního partnera. To je to přiznat se. Čili to napovídá, už dopředu to napovídá, že morálka jako taková nemusí být až zas tak jednoduchá, řešitelná pomocí primitivních, jako fanaticky aplikovatelných, dogmatických nějakých zásad.
OK, k tomu se ještě maličko dostaneme. Vraťme se zpátky k tomu našemu vězňovému dilema. My jsme si teda vysvětlili, že tady se jedná o kooperaci. Tak, ta kooperace teď ovšem není míněna jako emoce. Ano. To je výstup. Ty emoce se nám tady na chvilečku ztratily, to zapotřebí si říct, ale z druhé strany, když to máme, říkali jsme Bonnie a Clyde, že se milovali, tak v tom ty emoce nám pořád nějak implicitně zůstávají, protože vedou ke kooperativitě a my si je tam zpátky dostaneme. Za malou chvilečku a bude to zajímavé. Takže co je na tom ještě zajímavého? Když zvolíme variantu nekooperovat, to je taková morálně špatná varianta, podrazit druhého, tak nemůžeme prohrát. Já jsem kdysi viděl jednu hru knihu o teorii her, která říkala, bohužel, jako nelíbí se nám to a takhle nám to vychází. A já vám teď prostě ukážu, že to je mnohem zajímavější a že to není tak skeptické, spíš naopak, že se dostaneme k jiným výsledkům. Takže prvně si tu situaci kolem kooperace, která nás zajímá, spolupráce oproti zradě, oproti nekooperaci, trošičku, tohle jsem říkal, trošičku uděláme maličko komplexnější. Tady mám ještě jeden slide, o kterém bych se rád zmínil, protože bych neměl zapomenout na tom, že existují jiné hry, které se zabývají třeba agresivitou. Ale na to není čas, takže to třeba někdy příště. Iterované strategické hry, to jsou hry, které se hrají po sobě s tím, že hráči znají předchozí výsledky. Čili vězňovo dilema se hraje tím způsobem, že každý z hráčů, teď už nemusíme mluvit o tom, o nějakých těch vězeních a tak dál, a si zvolí, kooperuje, nekooperuje, nezávisle, a na základě předchozího výsledku potom provádí další volbu. Jo? Takže jak to teď dopadá? Když hrajeme tady tohoto iterované vězňovo dilema, tak jsme si zdánlivě příliš nepomohli, protože pořád ještě nekooperovat, to znamená chovat se špatně, znamená, že nemůžeme prohrát. Takže zatím jsme zdánlivě moc nepokročili, ale máme spoustu jiných možných strategií, protože ty strategie mohou záviset na předchozím výsledku. Teď uděláme jinou věc. Uděláme turnaje v iterovaném vězňovém dilematu. Čili každý bude hrát s každým, uděláme takovou tabulku, každý bude hrát s každým a změníme pravidla pro výsledek. Řekneme, rozhodující je celkový zisk. To znamená, z hlediska toho vězení by to bylo rozhodující, abyste strávili co nejméně život svého života ve vězení. Kdybyste to brali ekonomicky, tak ten celkový zisk bude, získáte co nejvíc peněz. Ano. Rozhodujte celkový zisk. Tak. A nikoli v to, jestli kolikrát vyhrajete nebo kolikrát prohrajete v konkrétním souboji. A tady se najednou ta situace mění. Tady se ukazuje, že ty nekooperativní strategie už nevítězí a nezaručují, že by prostě nemohli dopadnout hůř. Naopak dopadají dost špatně. Když si to maličko rozmyslíte na domácí úlohu, tak velice snadno pochopíte proč. Protože kooperace tady ukazuje svou sílu. Lokálně můžete prohrát, ale globálně vyhrajete. A úspěšné jsou takzvané strategie tit for tat. Tit for tat je anglický název pro strategie, kterou bychom česky mohli pojmenovat oko za oko, zub za zub. No a tady tyhle ty turnaje v iterovaném vězňovém dilematu už trošičku začínají připomínat chování lidské společnosti. A na co si taky vzpomeneme, když říkáme tit for tat, oko za oko, zub za zub, tak to je starý zákon, kde se prostě také říká oko za oko, zub za zub. Že? No a my bychom ale čekali, že to nebude oko za oko, zub za zub, ale že to bude ještě, jestli to ještě trošku víc přimkne těm kooperativním strategiím. Tak jak to je? Ještě se pokusíme trošku víc přiblížit tu situaci realitě. Budeme hrát takzvané iterované prostorové vězňová dilema, což bude znamenat, že vytvoříme jakousi strukturu, dejme tomu na čtverečkovaném papíře, kde každý čtvereček bude znamenat buňku nebo jednotlivce.
A každý jednotlivec bude hrát ze sousedy to iterované Vězňovo dilema, čili tu hru na spolupráci, a bude ji hrát nějakou dobu, dejme tomu 10 kol si zahraje, a pak se podívá vedle. Zjistí, že nějaký jeho soused dopadl lépe, že je bohatší. A podle toho změní strategii. Ano? Samozřejmě, já to teď neříkám úplně přesně, ty pravidla by bylo zapotřebí trošičku ještě upřesnit, aby to fungovalo, a to není problém. Jak to teď dopadá? Tak tohle se teď simuluje na počítačích a tady máte takový jakýsi příklad. První, ten čtvereček náhodné strategie, potom strategie po asi několika stech krocích a zase po několika stech krocích a zase po několika stech krocích. A tahle ta konkrétní situace ukazuje, že strategie tit for tat, oko za oko, zub za zub, ta šedá strategie, tam začala být dominantní. Ano, takový zajímavý výsledek. Teď se můžeme zeptat, jestli náhodou vlastně musíme provádět počítačové simulace, jestli bychom nemohli se na to nějak podívat a vypočítat, jak to dopadne. A k tomuhle je hezký a důležitý výsledek z roku 1994, který říká, že chování kolonie strategií je nerozhodnutelný problém. Jinak řečeno, to nejde. My musíme dělat počítačové simulace. Nemůžeme to prostě obejít. No, tohle to má tady Vězňovo dilema obrovské aplikace v ekonomii, sociologii, psychologii, politice, takzvané public choice teorii v ekologii a pro nás samozřejmě taky. A je k tomu zajímavá historie, která byla v velké části zveřejněna do detailu až v poslední době. Na tomto slajdu je na fotografii Robert Axelrod, což je americký vědec, který se zabýval těmito zážitostmi v období studené války. Tam šlo o to, že situace mezi velmocemi se velmi podobala právě problému Vězňova dilematu. Šlo o kooperaci, byl to prostě ten samý problém. A on vytvářel právě tady tyhle ty počítačové modely, radil americké vládě, co má dělat, v podstatě zřejmě mírnil jejich agresivitu a získal cenu za prevenci nukleární války, což si myslím, že to je úžasné ocenění. Je to slavné jméno v tady tomhletom oboru. Tak, to je vlastně 20. a 21. století. Ale ta historie začíná vlastně mnohem dřív, už 16. a 17. století s Thomasem Hobbesem. Zase postava, kterou vy určitě znáte. Je to člověk, který se zabýval příčinou konfliktu, důvody válek, motivací pro mír a který doslova řekl, že any account of human action, including morality, včetně morálky, must be consistent with the fact that we are self-serving. To self-serving bychom asi to trošku nepřesně přeložili, jako že jsme sobečti, že myslíme prioritně na sebe. A formuloval základní zákon přírody. To seek peace and follow it, doslova, čili hledat mír. Tak to bylo úžasně geniální v té době. Bylo to úžasně taky drzé, protože s tím mohl mít obrovské problémy, taky měl. V té době něco takového, taková míra racionality byla naprosto nepřípustná. Takže on se zabýval těmito problémy a my jsme vlastně tyhle ty problémy dneska vyřešili. A vyřešili jsme je, nebo z dosti velké části vyřešili, řekněme, abychom zase nepřeháněli, právě pomocí simulací na počítačích. Takže ta story kolem Vězňova dilema ještě pokračuje. Když chceme totiž ještě lépe vyjádřit chování společnosti a jedinců s ohledem na spolupráci, tak jsme zapomněli na jednu důležitou věc, že totiž během komunikace, že každá komunikace podléhá takzvanému informačnímu šumu. Radiová komunikace, tam teorie informace vznikla na základě radiové komunikace, ale taky běžná komunikace mezi jedinci. Jak to funguje? No vy prostě někomu něco řeknete a on to špatně pochopí. Řeknete něco v dobrém a on to pochopí ve zlém. K tomu prostě běžně dochází. Takže abychom to zlepšili, abychom byli realističtější, tak přidáme do toho Vězňova dilematu, problému spolupráce, informační šum. A co se stane? Je to vcelku jednoduché, když se nad tím zamyslíte, ale když já jsem to četl poprvé, tak jsem úplně nadskočil. To je úžasné. Ukazuje se, že najednou takzvané odpouštěcí strategie, které odpouští, jsou velice úspěšné. Úspěšnější než ty tit for tat.
zase si prostě nemůžeme než vzpomenout na historii lidstva, jak bylo ve starém zákoně oko za oko, zub za zub, a jak potom přišlo křesťanství a řeklo odpouštějte, že? Tak prostě vlastně to podvědomí těch lidí jako sledovalo racionalitu. Jo? To odpouštění je totiž racionální. Takže například jsou úspěšné takové strategie jako třeba tit for two tats, což znamená, na začátku, když jsou kooperativní, jakmile soupeř přestane být kooperativní, tak já mu to neodplatím a jednou mu to odpustím. Ale pak už ne. A samozřejmě to má teď obrovské množství různých variant, ale co vzniká jako typické při počítačových simulacích tohoto typu? Vzniká jakási nějaký takový model společnosti. Máte něco jako nukleus, střed, to si můžete představit jako tak, univerzity, tady prostě my tady, prostě se určitě, my jsme na sebe hodní, že, prostě a tak dál. Máte shield, pragmatické strategie, tady někde kolem je policie, ta dává prostě pozor, na hodný lidi je hodná, na zlý lidi je zlá. A máte potom vytlačené na okraj agresivní strategie. Takže to je zajímavé, je to poměrně realistické. Takových velkých simulací se provádí spousta a dávají zajímavé, inspirující výsledky. A my teď můžeme situaci ještě zkomplikovat nebo zjednodušit, každopádně zlepšit tím, že tyhle ty strategie bude tvořit ten náš model, který jsme si zvolili. Konečně staví model milýho automatu. V ten moment, tam máme zpátky emoce a v ten moment můžeme sledovat ten vývoj společnosti v mnohem složitějším a zajímavějším měřítku. A samozřejmě může také ty výstupy také mohou být komplexnější, čili můžeme studovat nejenom kooperaci, ale můžeme studovat agresivitu a takové ty záležitosti, chování na webu, v sociálních sítích, prostě co chceme. Je to opravdu velice silný nástroj. Teď pravděpodobně bychom měli se na to podívat zase z opačného hlediska, když bychom o tom trošku pochybovali. Tak do jaké míry tady tyhle ty simulace jsou realistické? Můžeme jim věřit? Tak když byl konflikt v Jugoslávii, tak ten profesor Axelrod v OSN si tam pozval ty znepřátelné skupiny a teď tam na počítači ukazoval simulace, přesvědčovali a tak dál. Nevím, jak moc úspěšně. No. Ale můžeme tomu věřit, je to realistické, jak tady vlastně tady tohleto funguje. No, ono to funguje takovým způsobem, jak prostě funguje věda. My vytvoříme nějaký předpoklad, nějakou teorii, fyzikální zákon, tak máte fyzikální zákon tak jako třeba Newtonův gravitační zákon, že když Newton vymyslel gravitační zákon, údajně kvůli tomu, že spadlo jabko na hlavu, tak si všiml prostě, že věci padají, můžu, to musí nic nestane, padají dolů. Že? Tak, no a teď to nějak formalizoval a tak dále, a teď ho zajímalo, a je to pravda? No tak co se dělo? On to prostě experimentoval, prováděl experimenty. Jo? Vzal zase to a zase teď jako, co si myslíte, že se stane, když to pustím, poletí to nahoru, jo? Co si myslíte? To prostě nikdo nemůže přesně vědět, ale takzvaná induktivní logika plus vlastně zákony fyzikální, které jsou na tom založeny, nám prostě říká, že když to pustím, tady tu flešku, nevím, jestli se rozbije nebo ne, ale asi ne, tak poletí dolů. Tak schválně, kam poletí, dolů. Jo? Tomu věříme, tomu velice silně věříme. Dneska existuje obrovská víra vlastně ve vědu. No a tady postupujeme podobným způsobem, to znamená, my, OK, prvně uděláme počítačové simulace a řekneme, jsou zajímavé. A teď to porovnáváme s realitou. A to porovnání vyznívá poměrně dost příznivě, takže tomu jsme ochotni také věřit. A to je dost zajímavé, protože co nám to říká, když to zhrneme? Říká nám to, že tyhle ty počítačové simulace ukázaly, že kooperace, a když se to přeložíme trošičku filozoficky do toho, co to znamená, láska, přátelství, slušnost, odpuštění, že se vyplácí, že to je racionální chování, že na tom neproděláte, že na tom vyděláte, což není triviální a zasahuje to do morálky. Říká to Thomas Hobbes, jak studoval tu morálku, tak vlastně něco takového předpověděl. On prostě říkal, mělo by to být v souhlasu s tím,
že byste neměli na morálku doplácet. A nedoplácíte. Současně ale nám ukazují, že neexistuje nějaký jednoznačný návod na to, jak se chovat. Tak my říkáme, ano, kooperace, když se budete chovat slušně, vyděláte na tom, když budete kooperovat. Když budete odpouštět, vyděláte na tom. No ale když se prostě dostanete k lidojedům, jo, no, tak vám kooperace prostě nepomůže, protože nebudou kooperovat, oni vás prostě sní. Že? Takže situace je složitá, což si v zásadě uvědomujeme, ale říká, pokud máme přijmout něco, čeho se držet, tak to prostě říká, buďte slušní a odpouštějte. A je to racionální, není to hloupé. Současně, s ohledem na to, že my jsme studovali emoce, tak teď už není čas na toto prostě nějak ukázat třeba na těch počítačových simulacích, ale vede takový přístup k tomu, že ty pozitivní stavy jsou častější. Jinak řečeno, budete šťastnější. No a teď my víme ještě, že ty emoce souvisí s neurotransmitery a že neurotransmitery mají vliv na lidské zdraví. Takže se dostáváme, budete nejenom bohatší, nejenom šťastnější, ale také zdravější. Jo? A to je fajn, ne? To je hezké, to je prostě pěkný výsledek. Takže to je, já tady připouštím, že toto je trošičku filozofický závěr, já myslím, že v zásadě správný. Takže tím bych asi skončil ještě s tím, že, jak ten poslední řádek říká, tohle to je podsta Thomasi Hobbesovi, který to takhle viděl a takhle tak to předpovídal. Dobře, takže děkuji, jestli máte nějaké dotazy nebo chcete si o něčem povídat, tak jsem vám k dispozici.